A tak mi dovolte, dámy a pánové, abych uvítal ředitelku odboru realizace programu Evropského sociálního fondu sociální začleňování, paní Helenu Petrokovou. Dobrý den. Tak hezké dopoledne, tak též ode mě. A jak tady bylo řečeno, tak já budu pokračovat prezentací, která se týká operačního programu Zaměstnanost Plus, respektive podpory sociálního bydlení v rámci tohoto operačního programu. A já bych teda rovnou přišla do prezentace. Tak, než přejdu k tomu, co vás jistě zajímá, což je první výzva, kterou chceme vyhlásit na podporu sociálního bydlení, tak bych si dovolila zmínit pár slov ohledně samotného operačního programu Zaměstnanost Plus. V současné době, i když je 24. května, tak jsme stále v situaci, kdy operační program není oficiálně schválen ze strany Evropské komise, ale už byly odstraněny de facto všechny překážky, které bránily jeho schválení, tak stále očekáváme, že do konce tohoto měsíce, respektive na přelomu května června, dojde ke schválení operačního programu, což je pro nás klíčový krok, který nám de facto umožňuje vyhlašování veškerých výzev v rámci tohoto programu. Takže na úvod tady tato klíčová informace. Přestože operační program Zaměstnanost Plus zatím není schválen ze strany Evropské komise, tak vy již nyní můžete najít na webových stránkách Evropského sociálního fondu klíčové dokumenty, což jsou takzvaná pravidla pro žadatele a příjemce. První verze těchto pravidel byla zveřejněna už 1. dubna. Nebyl to apríl, jsou zveřejněna. Je zde zveřejněna jak obecná část pravidel, která bude platit pro všechny žadatele a příjemce v rámci výzev, tak je zde zveřejněna i část pravidel, která se bude týkat právě pak i výzvy na sociální bydlení. Takže na to upozorňuji a už de facto nyní je možné se s těmito pravidly seznamovat a tady tato pravidla budou pak součástí vlastně každé výzvy, která se bude vyhlašovat v rámci operačního programu Zaměstnanost. Ty pravidla určují takové ty základní podmínky, základní rámce z hlediska podávání žádosti, z hlediska schvalování, věcného hodnocení, věci ohledně monitoringu, zpráv o realizaci, indikátorů a tak dále. Takže myslím, že je dobré se už do nich nyní podívat, pokud uvažujete o podání de facto jakékoliv žádosti v rámci příslušné výzvy v operačním programu Zaměstnanost Plus. Tak, pokud jde o vyhlášení prvních výzev, tak stále předpokládáme, že první výzvy bychom chtěli vyhlašovat v druhé polovině června, takže spíše ke konci června. A následně pak, řekněme, od toho třetího čtvrtletí a celé to druhé pololetí budou postupně vyhlašovány veškeré, téměř veškeré výzvy, které chceme vyhlásit v letošním roce. Na těch výše uvedených webových stránkách Evropského sociálního fondu bude i pak zveřejněn harmonogram výzev, takže vy se můžete pak i z tohoto dokumentu de facto dočíst, jaké výzvy řídící orgán předpokládá vyhlásit v letošním roce. Bude to harmonogram výzev pro ten letošní rok. Tak. Na chvilku bych se ještě zastavila ohledně toho věcného zacílení operačního programu Zaměstnanost Plus. Sice tady budu hovořit o výzvě na sociální bydlení, tak abyste věděli, kam tato výzva tematicky spadá, tak výzva na sociální bydlení spadne do takzvané priority 2, což je poměrně široká priorita a obecně se zaměřuje na problematiku sociálního začleňování, takže pokud byste otevřeli operační program Zaměstnanost Plus, tak podporu sociálního bydlení a řadu dalších aktivit v oblasti sociálního začleňování najdete v rámci právě té priority 2. Sice neschválená verze, ale taktéž operační program Zaměstnanost Plus můžete najít už na webových stránkách Evropského sociálního fondu. Tady jenom ve stručnosti vidíte na tomto slajdu jednotlivé priority operačního programu Zaměstnanost Plus, což je ten pravý sloupec, pravá tabulka a vlevo je pak porovnání ještě s tím stávajícím, dokončujícím se operačním programem OP Zaměstnanost.
Tak pokud bych měla ve stručnosti uvést tyto priority, tak ta první priorita, ta se zabývá oblastí zaměstnanosti a adaptability, je shodná z hlediska, nebo téměř shodná z hlediska toho věcného zaměření. Jen v tom novém programu nese název Budoucnost práce. Priorita dvě, to je ta naše priorita, o které jsem hovořila, problematika sociálního začleňování, opět má stejné číslo, zhruba stejný název, sociální začleňování, jako tomu bylo v porovnání s tím starým operačním programem. Z pohledu aktivit nám tam přibyly některé aktivity, ale alokace zůstala zhruba stejná, takže dá se i takto říci, že v porovnání s tím starým programovacím obdobím máme trošku méně peněz na problematiku sociálního začleňování pro to nové období. Priorita 3, sociální inovace, na tom se taky nic nemění, opět je v operačním programu i tady tato oblast. Co se mění, tak ve srovnání s tím starým operačním programem už nebudeme podporovat v rámci priority 4 efektivní veřejnou správu, tady tato oblast už v programu není. Za to je do programu integrována nová oblast, a to oblast materiální pomoci nejchudším osobám, která byla původně nebo v tom současném dokončujícím se období řešena v rámci samostatného operačního programu. Potravinová a materiální pomoc teď je integrována pod jeden operační program a je uvedena nebo naleznete informace k ní v rámci priority 4, materiální pomoc nejchudším osobám. Tak, to je v rychlosti k věcnému zacílení operačního programu a nyní bych se již pustila do představení výzvy na sociální bydlení. Nejprve bych se věnovala tomu základnímu nastavení, základním parametrům a pak bych zmínila i to obsahové zaměření. Tak, začnu tím, kdy chceme výzvu vyhlásit, tak máme termín, tím termínem je 30. červen letošního roku. Tady toho bych zmínila, že vlastně všechny ty věci, které tady budu uvádět k výzvě, tak uvádím situace, kdy výzva zatím není oficiálně projednána a není schválena. Takže veškeré ty věci jsou sice na papíře, ale zatím to je ve fázi, kdy výzva nebyla oficiálně schválena. Takže je nutný k tomu z tohoto pohledu přistupovat. Každopádně si nemyslím, že by mělo dojít k nějakým zásadním změnám u těch věcí, které vám tady budu dneska představovat. Ještě pokud jde o tu samotnou výzvu, tak bych na úvod chtěla zmínit, že výzva nevznikala jenom na úrovni řídícího orgánu operačního programu, ale na výzvě jsme intenzivně spolupracovali s odborem sociálních služeb, což je věcně příslušný odbor v rámci MPSV, dále pak s platformou pro sociální bydlení a neposlední řadě s Ministerstvem pro místní rozvoj, respektive s Agenturou pro sociální začleňování. Takže těm všem patří velké díky, že s námi velice intenzivně a velice skvěle spolupracovali na nastavení této výzvy. Tak, pojďme k těm dalším parametrům. Tady číslo výzvy, tak až budete hledat výzvu harmonogramu výzev nebo na webových stránkách, tak už je v systému evidována a nese číslo 7. Druh výzvy chceme výzvu vyhlásit jako průběžnou, což znamená, že od toho 30. června výzva bude vyhlášena několik měsíců, bude vyhlášena zhruba po dobu jednoho roku a po celou tuto dobu je možné podávat žádosti o podporu a tyto žádosti budou průběžně hodnoceny. Tak, pokud byste se ptali na počátek realizace projektu, tak s ohledem na ten termín vyhlášení se domníváme, že realizace těch prvních projektů může začít od srpna, září letošního roku. Každopádně uznatelnost výdajů v rámci výzvy bude ode dne vyhlášení. Ale ten reálný termín je tak zhruba přelom srpna, září letošního roku. Maximální doba realizace projektu je nastavena na 36 měsíců, takže maximálně po dobu 3 let budete moci realizovat projekty. Předpokládaná alokace, tak tím jsem možná mohla začít. Ta alokace bude ve výši 500 milionů, takže 500 milionů korun bude určeno na tady tuto výzvu.
finanční limity na projekt ze strany žadatele, příjemce je možné předložit projekt tady v tomto rozsahu, to znamená spodní hranice 1 000 000 korun, horní hranice 25 milionů korun. Je to limit na projekt, ne na jednoho žadatele. Počet projektu na jednoho žadatele není nijak omezen. Poslední informace na tomto slajdu. Nebude to poslední výzva, očekáváme vyhlášení další výzvy v průběhu programovacího období. Jak už jsem říkala, výzva bude vyhlášena ke konci června, bude trvat zhruba rok. Pak předpokládáme nějaké vyhodnocení a zhruba řekněme v roce 2024-2025 předpokládáme vyhlášení další výzvy s obdobným, ale stejným zaměřením. Tak teď bych se věnovala žadatelům. Tak výzva předpokládá de facto, řekněme, dva typy žadatelů. Jednak obce, samosprávy, včetně hlavního města Prahy, de facto projekty můžou být realizovány na celém území České republiky, takže mezi žadatele spadá i hlavní město Praha, případně městské části v hlavním městě Praze, případně i příspěvkové organizace nebo obecně organizace zřizované obcemi, Prahou, městskými částmi. Dále pak dobrovolné svazky obcí, to je de facto jedna skupina žadatelů ze strany samospráv nebo jimi zřizovaných organizací. Další tou skupinou jsou nestátní neziskové organizace, takže veškeré právní formy nestátních neziskových organizací a dále pak poskytovatelé sociálních služeb. Takže to je vymezení z hlediska právní subjektivity žadatele. Co je možná nové a co se výzva klade z hlediska žadatele, jsou určité podmínky. Ty podmínky jsou dvě. Jedna z těch prvních podmínek je, že žadatel bude muset prokázat zkušenost právě v oblastech, kterým se výzva věnuje. To znamená v oblasti sociálního bydlení, sociální práce s cílovými skupinami, v oblasti prevence ztráty bydlení a tak dále. A dále bude muset uvést v samostatné příloze k žádosti i popis dosavadní komunikace a spolupráce s obcí, na jejíž území bude projekt realizován. Tady tyto dvě podmínky se samozřejmě týkají pouze žadatelů z řad neziskovek, z řad poskytovatelů sociálních služeb, to znamená neplatí tady tato podmínka nebo tyto podmínky pro žadatele, kterými budou obce, případně svazky obcí. K prokázání té zkušenosti bude ve výzvě samostatná příloha, takže žadatel v rámci určité šablony zpracuje, vlastně uvede informace, jak doposavat například pracoval s cílovou skupinou, jak zrealizoval nějaké aktivity, projekty v oblasti sociální práce, projekty v oblasti bydlení, zabydlování klientů a podobně. V případě, že žadatelem bude poskytovatel sociální služby, tak stačí to, že se jedná o registrovaného poskytovatele sociální služby, a to ne všech sociálních služeb, ale pouze služeb sociální prevence. Takže v případě tady této skupiny žadatelů stačí ta registrace poskytovatele sociální služby. Tak pokud jde o popis spolupráce a komunikace s obcemi, tak tady to lze zase prokázat různým způsobem nebo popsat různým způsobem. Jedna z těch variant je, že obec bude přímo partnerem projektu, nefinančním partnerem projektu, nebo obec to dá nějaké vyjádření, stanovisko k projektu neziskovky. Zase je to ve vztahu k těm aktivitám projektu a k území, na kterém bude projekt realizován. Případně pokud není možné z různých důvodů tyto dokumenty dodat, nebo aby byla obec partnerem, tak stačí vlastně v příloze popsat, jak doposovat žadatel komunikoval s obcí, zda ji oslovil, s kým komunikoval, na jaký odbor v rámci obecního úřadu se obrátil, jak tady tato komunikace probíhala, jak se daří navazovat tu komunikaci a tak dále. Takže podmínkou je ten faktický popis spolupráce a dosavadní komunikace s obcí, na jejíž území bude organizace projekt realizovat. Tak, co je důležité, tak pokud znáte nebo jste realizátory projektu z výzvy 108, což byla výzva na právě Housing First v oblasti sociálního bydlení, tak po zkušenostech tady z této výzvy, také u této nové výzvy, zavádíme povinnost konzultací před podáním žádosti, takže než bude předložena žádost do výzvy, je nutné
se zúčastnit konzultace. Ta konzultace je povinná pro všechny žadatele. Pro účely té konzultace žadatelé musí zpracovat takzvaný návrh realizace projektu, který má zase nějakou strukturu a který de facto popisuje ty klíčové věci z hlediska jednotlivých aktivit. Je to takový stěžejní dokument ve vztahu k tomu, o čem vlastně ten projekt bude. Jinak ta konzultace nebude probíhat s námi, co by s projektovými manažery na řídícím orgánu, ale bude probíhat s experty na oblast sociálního bydlení nebo ve vztahu vlastně k aktivitám, které budete mít zařazené v rámci svého projektu, takže si myslím, že může být i přínosná z pohledu toho, že může výrazně přispět k dopracování toho projektu a dopracování vůbec celého programu v oblasti sociálního bydlení. Ještě bych k tomu možná dodala to, že ty konzultace budou probíhat zejména online formou. Samozřejmě není vyloučeno i osobní konzultace a není vyloučeno ani to, že pokud jste příjemci v rámci projektu v případě výzvy 108, máte zkušenost, ten návrh projektu bude předložen v pořádku a nebude zapotřebí jej dále komunikovat, konzultovat nějak intenzivně, tak ta konzultace může proběhnout i tak, že dostanete vyjádření od toho konzultanta z hlediska třeba některých věcí, které považuje za vhodné dopracovat v rámci toho návrhu realizace projektu nebo zmínit v rámci té žádosti. Tak k dalším základním parametrům, teď už se trošku dostáváme k té části finanční, tak my se obecně snažíme u všech výzev uvádět nějakou zjednodušenou metodu vykazování výdajů, aby realizace projektů byla jednodušší pro žadatele, takže tady v případě této výzvy budeme aplikovat takzvanou 40% paušální sazbu k osobním nákladům, což zase není novinka pro příjemce z výzvy 108, kde tady tato metoda vykazování výdajů taky byla aplikována. A zjednodušeně je to o tom, že příjemce nebo respektive žadatel v rozpočtu projektu uvádí pouze pozice v osobních nákladech, de facto ty hlavní pozice v osobních nákladech, a ostatní výdaje neuvádí. Ty ostatní výdaje jsou v rámci toho paušálu a velikost toho paušálu se odvíjí od výše těch přímých osobních nákladů a je ve velikosti 40%, takže 40% z těch přímých osobních nákladů. A tady ty výdaje, které spadnou do toho paušálu, se nikde nerozepisují žádosti a de facto se nikde pak nekontrolují z hlediska realizace projektu. Takže myslím si, že to je výrazné zjednodušení pro žadatele. K tomu, k této metodě se váže samostatná příloha k výzvě a tady tato příloha de facto bude popisovat, bude uvádět a bude popisovat pozice v realizačním týmu projektu, které můžete zařadit do žádosti, takže bude uvádět veškeré možné pozice, bude uvádět jejich pracovní náplň, případně formu úvazku. U některých pozic bude uvádět i kvalifikaci, zejména se jedná o pozice, které jsou spojené se sociální prací a kde se vyžaduje kvalifikace sociálního pracovníka, takže u některých pozic naleznete vlastně podmínku, že pro tu příslušnou pozici se vyžaduje kvalifikace sociálního pracovníka. Takže velice podrobná příloha se seznamem pozic, kde jsou ty pozice popsány i z hlediska činností. Vy z pohledu žádosti ty pozice můžete vhodně kombinovat, můžete si upravit i doplnit ten popis té činnosti a tak dále. Vždy to bude vycházet de facto z toho, jaké aktivity volíte do projektu, s jakou cílovou skupinou pracujete, jak velký je váš projekt a tak dále. Znovu tady na tomto slajdu zmínka ohledně specifické části pravidel pro žadatele a příjemce, na které upozorňuji, že jsou už zveřejněny na webových stránkách a kde se můžete blíže dočíst tady o této metodě. Je tam obecně uveden popis té metody a co ta metoda obsahuje, ty jednotlivé pozice, na které je možné žádat a které mohou být součástí pak přímých osobních nákladů, budou až součástí vypsané výzvy. Tak
Toto je spíš připomenutí, že se jedná o neinvestiční dotace, jsme neinvestiční operační program, takže z našeho pohledu se jedná o provozní výdaje neinvestiční dotace. Tak u tohoto se asi na chvíli ještě zastavím. Spolufinancování ze strany příjemce, což myslím, že je taky podstatná záležitost z hlediska žadatelů. Takže v této oblasti se co by řídící orgán plně řídíme pravidly pro spolufinancování projektů v rámci tohoto programovacího období, kde tato pravidla už byla přijata, myslím se, že více než před rokem. Byla vlastně vytvořena ministerstvem financí a tady tato pravidla nám stanovují ty minimální míry z pohledu příjemců, to znamená tu výši, ve které může nebo musí příjemce spolufinancovat projekty. Ty pravidla stejně jako doposavat vlastně rozlišují tu míru spolufinancování z hlediska právní subjektivity, to znamená, pokud bude žadatelem obec, příspěvková organizace obce, svazek obcí a pokud se jedná o malé obce do 3000 obyvatel, tak ta míra spolufinancování bude ve výzvě 5%, u obcí nad ty 3000 obyvatel bude 10%. V případě Prahy tam je situace trošku odlišná, takže Praha, městské části, organizace zřizované Prahou městskými částmi, tam s ohledem na to, že se jedná o více rozvinutý region, tak tady na žadatele v rámci Prahy, v hlediska těch samospráv, dopadá de facto celý národní podíl. Tady státní rozpočet nijak se nepodílí na financování národního podílu, takže tady vlastně příjemce musí financovat ten projekt ve výši celého národního podílu, což je číslo, který má 0,3 místa a zaokrouhleně to zhruba 23%. Takže 23%, to 23,3 a něco, je míra spolufinancování pro žadatele z hlavního města Prahy. Jo, a ještě jsem zapomněla, nestátní neziskové organizace, tak tady pravidla uvádí 5% spolufinancování, přičemž je vždy na rozhodnutí příslušného rezortu, zda udělí takzvanou výjimku a bude to spolufinancování nulové. My jsme v současné době v situaci, kdy se o této výjimce bude rozhodovat, takže v tuto chvíli mohu říct, že minimálně bude 5% a předpokládáme, že to financování nebo spolufinancování ze strany žadatele příjemce v případě projektu na sociální bydlení bude nulové. Tak a teď už bych se dostala k věcnému zaměření výzvy. Tak a začnu cílovými skupinami. Tak cílovou skupinou obecně jsou de facto domácnosti, ať už se jedná o jednotlivce nebo rodiny, v bytové nouzi a to s potřebou podpory. Tak z hlediska té definice cílové skupiny, tak ve výzvě pak naleznete definici této cílové skupiny z pohledu definice ETHOS, což si myslím, že je obecně známá definice a nemusím ji tady vysvětlovat, takže zde na slajdu alespoň ty hlavní cílové skupiny z hlediska typologie ETHOS. Jinak s ohledem na některé aktivity jsou pak ve výzvě uváděny i další skupiny, jejichž znevýhodnění vede k jejich ohrožení bytovou nouzí, takže tady toto je de facto to hlavní vymezení té primární cílové skupiny v rámci projektu na sociální bydlení. To sekundární cílovou skupinou mohou být například i pak samotní pracovníci nebo realizační tým, protože ještě se k tomu dostanu, výzva umožňuje například i aktivity v oblasti vzdělávání toho realizačního týmu, včetně supervize a podobně, takže i na tyto aktivity bude možné čerpat finanční prostředky v rámci výzvy. Tak jste teda vymezení cílové skupiny. Tak a teď už se dostáváme k tomu samotnému věcnému zaměření. Tak výzva se týká podpory sociálního začleňování, jak už jsem uvedla, osob v bytové nouzi a bytovou nouzí ohrožených a spočívá především přímé podpoře cílové skupiny. A to zejména v podpoře zabydlování do bytu s podporou sociální práce. Takže tady toto pak je klíčová aktivita, výzva je zaměřena na podporu zabydlování do bytu a s podporou sociální práce de facto vždy v kontextu individuálních potřeb cílové skupiny.
Kromě toho pak výzva uvádí řadu dalších aktivit a snahou je, aby výzva pokryla vlastně všechny možné aktivity, komplexně se zaměřovala na podporu sociálního bydlení, takže další aktivity v oblasti integrovaného řešení bytové nouze pak naleznete v rámci toho věcného zaměření. Tak, co je klíčové, hodně tu podporu vlastně stavíme na zkušenostech z toho již končícího programovacího období a na zkušenostech z výzvy číslo 108. Takže ten přístup z hlediska bydlení, který výzva umožní a umožní pouze tady tyto přístupy, které jsou zde uvedeny, takže výzva bude založena na podpoře sociálního bydlení formou podpory programu Housing First, bydlení především a Housing Led programu. Nebudu to asi dál rozvádět, vy pak ve výzvě naleznete vlastně principy Housing First. A ty jsou zde velice podrobně zpracovány, včetně vymezení těch přístupů, hlavních přístupů z hlediska Housing Led programu. Takže toto je základní princip, žádné jiné principy z hlediska tady těchto přístupů výzva umožňovat nebude. Výzva pak obsahuje řadu dalších aktivit, takže kromě teda zabydlování jsou zde aktivity v oblasti prevence ztráty bydlení a znovu začlenění do bydlení, udržení si bydlení a tak dále. Primárním cílem je získání tedy standardního bydlení, což de facto vyplývá z těch přístupů, které jsou aplikovány, a jeho dlouhodobé udržení. Tak, tady vlastně je... Tak, pardon. Jsem omylem zmáčkla to dvakrát a jsme někde jinde. Tak, výzva dělí aktivity do dvou skupin. Najdete je pod písmeny A a B, kdy tou hlavní aktivitou, která je povinná pro všechny žadatele, takže ve všech projektech musí být obsažena, je ta Ačková aktivita, což je aktivita, která se věnuje podpoře zabydlování a podpoře bydlení na těch principech Housing First, Housing Led. Další aktivity jsou součástí toho integrovaného řešení a tyto aktivity nejsou povinné, nemusí být obsaženy v projektu, jsou volitelné pro žadatele a je na žadateli, kterou tu aktivitu zvolí, případně kolik těch aktivit zvolí z hlediska jejich kombinace. Tak, tady je ten výčet jednotlivých aktivit, je celkem 9 těch volitelných. Pokud se nepletu, tak v tom odpoledním bloku si jim budete více pak věnovat. A já pak na závěr té prezentace taky mám stručný popis těch jednotlivých péčkových aktivit, takže ještě se k tomu dostanu. Nyní se tak. Ještě pro doplnění těch aktivit, jak už jsem uvedla, bude možné čerpat finanční prostředky v rámci rozpočtu projektu i na vzdělávání realizačního týmu, včetně supervize týmu. Dále, stejně jako u výzvy na Housing First číslo 108, bude zde stanovená povinnost spolupracovat s poskytovatelem dotace na monitoringu a evaluaci projektů, takže zase vycházíme ze zkušeností z výzvy číslo 108 a chceme opět tady nastavit systém monitoringu a evaluace projektů, takže pro žadatele, respektive pro příjemce, pak z toho plyne povinnost spolupracovat, zejména formou poskytnutí vybraných dat tady na tomto monitoringu a té evaluaci. Případně bude probíhat nějaké kvalitativní došetření třeba na místě a tak dále. Tak, nyní se chvilku zastavme o té hlavní aktivity, což je teda aktivita, ta Ačková aktivita, která je nosná z hlediska těch projektů a která se zaměřuje na podporu zabydlování a podporu bydlení. Takže cílem té aktivity je zabydlování do bytu, jak už jsem uvedla, s podporou sociální práce, přičemž výzva stanovuje, že bydlení musí být zajištěno ve standardních nájemních bytech. Vy se pak v té výzvě dočtete, co se rozumí tím bytem, jak jsou vymezeny. Tak musí být nastavena v projektu adekvátní individuální podpora pro zvolenou cílovou skupinu, takže z hlediska potřeb té cílové skupiny a těžiště je zejména v sociální práci s cílovou skupinou. To už jsem uváděla, že tady tato aktivita, takže to znovu opakuju, bude povinná pro všechny žadatele, respektive příjemce. Tak další z toho náležitostí tady této aktivity, nebo tím cílem je rychlé zabydlení klientů do standardního bydlení,
což je de facto ten jeden z principů Housing First, Housing Led. Další je podpora vlastně klientů, ať už jednotlivců nebo domácností, dle jejich individuálních potřeb, jejich přirozeném prostředí té domácnosti, bez jakýchkoliv mezistupňů a podmínek abstinence, léčby či přípravného programu. Takže opět věc, která vyplývá z těch zvolených přístupů. Cílem je dlouhodobé bydlení bez předpokladu, že domácnost se bude po čase stěhovat jinam. Samozřejmě tady toto skutečnost může nastat, ale příjemce by ji měl aktivně řešit v rámci projektu. Nutné oddělení podpory nájemníku od správy bytového fondu. Tak zastavím se od této odrážky. Výzva pak stanovuje podmínky, že bydlení musí být nesegregované a nekoncentrované. Takže jsou pak ve výzvě vymezeny limity segregace a limity pro koncentraci bytů. V případě toho prvního limitu, pokud jde o ty limity segregace, tak tady to vymezení de facto vychází z metodiky identifikace lokalit z hlediska rezidenční segregace, což je metodika, kterou zpracoval tým pod vedením pana profesora Sýkory, a na základě toho vlastně výzva rozlišuje nebo respektive stanovuje maximální podíl bytů, který může být umístěn v těch lokalitách, kde je zvýšena míra rezidenční segregace. Takže pak jsou zde tady stanoveny tyto limity. Není to úplně vyloučeno, ale ty limity tady jsou. Tak jiná ještě situace je v případě, a to bych měla zmínit, pokud byly sociální byty pořízeny z programu Ministerstva pro místní rozvoj, ať už jde v rámci programu IROP, integrovaný regionální operační program, tak tady tyto podmínky jsou trošku benevolentnější a vlastně ta podpora v bydlení se může odehrávat tady v těchto bytech, které byly pořízeny z IROPu v předchozím období nebo respektive v tom současném ještě. Koncentrace, limity koncentrace, tak zase ve výzvě naleznete vlastně limity počtu bytů v jednom domu, respektive v jednom vchodu s číslem popisním. Takže zde naleznete limity pro počet bytů. Ty základní limity se odvíjí od velikosti toho domu z hlediska počtu bytů a pak jsou zde ještě limity, kdy specifický akcent je věnován cílové skupině, která vyžaduje komplexní intenzivní podporu. Takže v tomto případě jsou ty limity na počet bytů v jednom objektu striktnější. Vlastně se vychází z výzvy číslo 8 na Housing First. Tak to je, myslím, že velice podstatná věc a je pak uvedena ve výzvě. Tak dalším tím limitem, které výzva bude stanovovat, je limit minimálního počtu domácností, které bude muset příjemce zabydlet v rámci té Ačkové aktivity. Ten minimální limit je stanoven na 10 domácností, 10 bytů. Přičemž je tady určitá výjimka, že v případě malých obcí to číslo je nižší, je to 5 domácností. Malou obcí budeme rozumět obce pod 10 000 obyvatel. Tak tady už máme ty volitelné aktivity. Tak já bych jenom v rychlosti asi prolítla, aby byl čas i pro dotazy a pro diskuzi. A vy se těm aktivitám pak budete věnovat, myslím si, že v tom odpoledním bloku v sále A. Tak první z těch volitelných aktivit je aktivita, která je zaměřena na podporu kontaktního místa pro bydlení, což myslím si, že je taky relativně známá věc a některá města už tyto aktivity realizují. Takže zaměření na poskytování těch základních informací vůči vlastně občanům, klientům, poradenství, kteří se obrátí na kontaktní místo pro bydlení. Tak. Pak je zde zařazena aktivita, která je zaměřena na podporu garantovaného bydlení na sociální realitní agenturu. Takže zde je možné de facto dát aktivity, které budou nad rámec té Ačkové aktivity, nad rámec zprostředkování bytu v rámci té aktivity A na
zabydlování, takže aktivity, které se věnují zprostředkování nájemní smlouvy, pomoc s přepisy energií a tak dále. Jinak ještě bych měla zmínit, vlastně vy pak ve výzvě najdete obsahové vymezení těch aktivit. U těch některých aktivit je vždy nějaké povinné vymezení, které ta aktivita musí obsahovat, a pak je nějaká volitelná část, která může být zařazena, pokud zvolíte tu příslušnou bačku aktivitu do projektu. Tak, B3, to je aktivita, která se bude zaměřovat na posílení prevence ztráty bydlení. V rámci této aktivity mohou třeba pokračovat i projekty z výzvy číslo 108, tam, kde už jsou klienti zabydleni z těch předchozích projektů a je jim pak věnována další podpora, tak to lze v rámci té aktivity B3. A jinak je to obecně aktivita, která je zaměřena na tu prevenci, to znamená to aktivní mapování, aktivní vyhledávání domácností, které jsou ohroženy ztrátou bydlení z různých důvodů, zejména pro ty dluhy, a snaha v rámci této aktivity vlastně tu situaci řešit nějakou včasnou identifikací a včasnými nástroji pro podchycení tady těchto situací. Tak, další aktivity B4, podpora multidisciplinárních týmů, takže aktivita, která se zaměřuje na podporu vytváření různých sítí, na podporu case managementu a tak dále. Tak, aktivita B5, to je aktivita, která je určena pouze pro žadatele z řad obcí a de facto se věnuje těm činnostem, které jsou na úrovni obce z hlediska strategického a koordinačního, takže umožňuje podporu různých strategických a koordinačních aktivit, například z pohledu nějakých lokálních koncepcí v oblasti bydlení, z pohledu nastavování metodik, pravidel pro přidělování bytu a tak dále. Tak, to je aktivita, která je určena pouze tedy pro obce. Jinak možná ještě se vrátím k té Bčkové aktivitě, co bych chtěla zmínit, a úplně jsem nezmínila asi u té Ačkové aktivity. Vždy je důraz i v rámci té aktivity Ačkové, která je věnována na to zabydlování, vždy je důraz na to, aby už při podání žádosti a pak v průběhu realizace projektu se řešila udržitelnost těch aktivit. Takže i v rámci samostatné přílohy k žádosti bude muset žadatel zpracovat takzvaný plán udržitelnosti těch aktivit a tento plán pak v průběhu realizace a před skončením realizace aktualizovat, doplňovat. A víceméně je to o tom, aby bylo od začátku řešeno, jakým způsobem se bude žadatel, obec, neziskovka věnovat aktivitám v rámci projektu, věnovat cílové skupině po skončení projektu. To znamená, je to de facto aktivita, která již snahou, je to systémové uchopení a snaha jakoby řešit to, co se stane po skončení projektu a jak žadatel tady to zamýšlí po skončení projektu řešit. Což hodně souvisí s tou Bčkou aktivitou z hlediska obcí, z hlediska nějaké vize, strategie, lokálních koncepcí a metodik. Tak, aktivita B6, tak to je aktivita, která se věnuje přechodu klientů do bydlení z různých institucí, respektive z různých pobytových služeb. Je pak rozčleněna na tři typy nebo tři situace, tři oblasti. Jedna z těch oblastí se de facto dotýká reformy péče o duševní zdraví, to znamená, řeší se tady osoby s duševním onemocněním v návaznosti zase na nějakou komplexní podporu a plán přechodu z té pobytové služby, psychiatrické nemocnice do nějaké ambulantní služby, CDZ-ko. A zase pokud je zapotřebí řešit i bydlení, tak to bydlení by se mělo řešit v rámci této aktivity. Takže to je jedna skupina osob, jedna skupina aktivit. Druhou skupinou jsou vlastně mladí dospělí, kteří odchází zase z nějaké pobytové služby, tak ať už ze školského zařízení, z dětských domovů nebo z domovů pro osoby se zdravotním postižením. To je jedna skupina aktivit a v neposlední řadě se výzva i zaměřuje specificky v této aktivitě na podporu přechodu lidí právě, kteří byli ve výkonu trestu odnětí svobody. Takže tady tento soubor aktivit.
B7, aktivita, která se věnuje sousedskému soužití, takže například je možné zde financovat domovníky, takže zase cílem je předcházení nějakých konfliktů sousedství. B8 řeší oblast prevence a řešení diskriminace v oblasti bydlení, takže soubor tady těchto aktivit je možný podporovat v rámci té B8. A poslední v řadě je aktivita B9, takže zase aktivita, která je zaměřená na participativní formy podpory v oblasti bydlení. Takže to jsou vlastně vzájemně provázané aktivity, komplexní aktivity, na které je možné výzvu zaměřit. A tím jsme se dostali nakonec. Nařadila jsem se, abychom měli prostor na nějakou diskuzi a debatu k tomu nastavení. A jinak pak v tom odpoledním bloku máte ještě prostor a bude tady moje kolegyně na další dotazy k výzvě. Tak děkuju. Děkuji, dámy a pánové, tolik Helena Petroková. Teď je opravdu prostor pro diskusi a pro vaše dotazy. Já s dovolením začnu dotazem, který přišel online, protože nás sledují i diváci prostřednictvím internetu a tam přišlo hned několik dotazů. Paní ředitelko, je myšleno neinvestiční dotací to, že finance z projektu nemohou být použity na nákup bytu anebo na jeho vybavení? Tak myslím, že není prostor, aby v rámci té neinvestiční dotace a s ohledem na komplexnost těch aktivit a z hlediska těch finančních limitů tady byl prostor na nákup bytu. Každopádně je to neinvestiční dotace, takže nákup bytu tady není možný. Je možný v rámci jiného operačního programu, integrovaný regionální operační program, KISCI, tady Ministerstvo pro místní rozvoj. A jinak, jak už jsem tady hovořila, kromě těch osobních nákladů, všechny ostatní náklady budou součástí toho paušálu, který žadatel příjemce neprokazuje. Takže pokud tam bude nákup nějaké drobné investice, tak my se to vlastně nedozvíme. Tak, ale to jsem neřekla. Děkuji, ptala se paní Altmanová. Tak, prosím, tady myslím další dotaz. Dobrý den, Jitka Modlitbová, Armáda Spásy. Já bych se chtěla zeptat, vlastně navázat na ten předchozí dotaz. Chtěla jsem se zeptat, jestli budou nějak propojeny ty neinvestiční dotace s výzvami z IROPu nebo IROPu Plus. To je jeden dotaz. A ještě bych měla jeden k té spoluúčasti buď neziskových organizací nebo města a obcí, jestli ta výše té spoluúčasti je daná jenom pro výzvy na sociální bydlení nebo obecně pro celé OPZ Plus. Děkuju. Dobře, děkuji za ty dotazy. Začnu tím posledním. Pokud jde o tu spoluúčast, ta je obecně daná, takže pokud víceméně ta spoluúčast je nastavena obecně z hlediska právních forem, takže pokud jde o nestátní neziskové organizace, tak jakékoliv výzvy, nejenom výzva na sociální začleňování, minimum, standardní minimum 5% a je na rozhodnutí vlastně toho příslušného rezortu, zda tam udělí výjimku či ne. Tak jo, a ten první dotaz, propojení s IROPem, tak komunikujeme s IROPem nejenom z pohledu řídícího orgánu, ale také z pohledu věcně příslušného odboru z hlediska toho nastavení. Z hlediska nějakého časového rámce, tak tu propojku se snažíme řešit zejména tím, že umožňujeme průběžný charakter výzvy, aby žadatelé mohli průběžně podávat projekty. A předpokládáme, že u té první výzvy tady spíš půjde o provozbu s tím stávajícím starým operačním programem než s tím novým, to se nám pak projeví v čase, takže tady předpokládáme, že i právě v té Ačkové aktivitě budou projekty, které budou zabydlovat v bytech, které byly pořízeny v rámci IROPu. Děkuji za obě odpovědi. Já budu s dovolením, dámy a pánové, kombinovat vaše otázky ze sálu s otázkami, které přicházejí online. Zdá se, že tam máme celou řadu zainteresovaných diváků. Dovolte mi dotaz k externím expertům na individuální konzultace projektových žádostí, takzvaných návrhů realizace projektu, píše paní Zinčenková před jejich podáním. Do jaké lhůty, do kolika dní má expert povinnost konzultaci žadateli poskytnout? Tak,
teď mě paní trošku nachytala, protože si úplně nepamatuju a nemám to před sebou otevřeno, jestli kolegyně dohledá, tak když tak můžeme pak odpovědět. Každopádně je tam ta lhůta nastavená a myslím, že je 30 dnů. Kalendářní měsíc, pokud se nepletu, ale je to lhůta obecně od podání toho návrhu. Není to jenom doba pro toho konzultanta, jo? Protože ten návrh, pokud přijde, bude nejprve zkontrolován po formální stránce, zda je v pořádku, zda je úplný de facto, zda ta konzultace může proběhnout a teprve pak probíhá ta konzultace. Zároveň pak se musí zpracovat taký finální dokument z té konzultace, kde je to vyjádření a na tohle všechno je jedna lhůta a ta, pokud se nepletu, je 30 dnů, když tak tady dohledám ještě v průběhu. Já jsem chtěla doplnit jenom, že i odpoledním bloku se tomu budeme vlastně těm tématům věnovat a pokud to nenejdeme teďka v průběhu, tak vám to rozhodně zodpovíme i s paní Millerovou, vedoucí oddělení, která to má vlastně na starosti v tom odpoledním bloku od tří do 4 hodin, tak tam to zodpovíme. Ano, takže vážení diváci, sledujte nás i odpoledne. Prosím, další dotaz. Dobrý den, já se jmenuji Monika Hillebrandová, přijela jsem z Trutnova. Mám dvě otázky. Jedna je možná spíš taková poznámka. My jsme teď ve fázi nějaké jako obhajoby před politiky, protože bychom se rádi do výzvy přihlásili. A mě teď zaujala ta poznámka o tom, že bude nutné přiložit plán udržitelnosti. Ale vlastně my tu stejnou otázku dostáváme od těch politiků, ale co bude za 3 roky? Pak nám to spadne do rozpočtu. A my se samozřejmě snažíme to nějak jako argumentovat tím, že možná bude další výzva, do které bude možné se přihlásit. A já tohleto vnímám jako takovou nějakou bariéru, kterou bychom tam jako by mohli mít, tak jak se s ní nějak jako popasovat. A trošičku s tím souvisí i můj druhý dotaz, kdy vlastně ta aktivita B5, vznik strategických aktivit, je pouze pro žadatele z řad obcí. My jsme příspěvkovou organizací a velmi úzce na tématu sociálního a dostupného bydlení s městem spolupracujeme. A jelikož my budeme žadateli a rádi bychom spolupracovali s městem na vzniku tady těch dokumentů a město to kvituje, ale vlastně nebude tím příjemcem, tak jestli to B5 máme šanci získat, i když jsme příspěvkovka. No, opravdu je to stanoveno tak, že je to pro obce. Přiznám se, že tady toto variantu jsme neuvažovali, že bude aktivní příspěvková organizace za obec a bude to podávat příspěvková organizace jakoby za obec. Jo? Tak to myslíte. Jo, tak je to nastaveno... To samozřejmě je možné, ale naopak, jo, že tím žadatelem je ta obec a vy jste tím partnerem třeba finančním, tak je to možné, nebo takto je to zatím plánováno. Pokud jde o tu udržitelnost, ten plán udržitelnosti, tak jako jsem uvedla, opravdu chceme k tomu přistupovat více systémově a chceme, aby prostě žadatelé více řešili udržitelnost těch aktivit, jak budou po skončení projektu pracovat s cílovou skupinou, jak budou dál zajišťovány byty a tak dále. Vlastně jakoby popsat, co se stane po skončení toho projektu s ohledem na ty aktivity, zejména ty áčkové aktivity, které byly v projektu. Jo? Takže abych to nehledala nějakou jako velkou složitost, je to ve vztahu k tomu, co se stane, až projekt skončí. Z hlediska práce s cílovou skupinou, z hlediska dalšího zajištění bytu a tak dále. Při podání žádosti je to nějaký plán, který má nějakou strukturu, musí být zpracován, ale klíčové je, aby se tomu pak příjemce věnoval v průběhu realizace projektu, ten plán doplňoval, aktualizoval s ohledem na aktuální situaci z hlediska samospráv a de facto nějaký čas před skončením toho projektu pak odeznal tady tento finální dokument, který pak bude součástí toho klasického monitoringu. Tak, to asi k tomu. A jenom jsem dohledala teďka ještě odpověď na to předchozí dotaz. Je to skutečně těch 30 kalendářních dnů na ten první dotaz. Tak. Tak, děkuji za paní Zinčenkovou. Pan Kučera se ptá prostřednictvím chatu, který máme na stránce. Znamená oddělení správy bytového fondu od podpory nájemníků, že správa domů města třeba nemůže být zároveň kontaktním místem pro bydlení? To je zajímavý dotaz a přiznám se, že úplně na ně neumím odpovědět.
ale myslím si, že to se jako nevylučuje. Koukám tamhle na kolegyni z věcného odboru, který jsou hlavními klíčovými tvůrci výzvy. Dobrá, necháme. A tak jsme si do toho zaznamenali a případně se tomu budeme věnovat odpoledne. Každopádně dobrý, ano, dobrý podnět. Děkujeme za dotazy. Tam prosím pánovi mikrofon, ano. Slyšet? Dobrý den, já jsem František Kajzer z Českých Budějovic. Chtěl bych se zeptat ohledně toho kontaktního místa bydlení. On je to takový nástroj, který se trošičku už nějak jmenuje, má nějakou náplň, něco od něj očekáváme. Plánujete udělat k tomu nějakou větší metodickou prostě náplň, jak to má vypadat, to místo, protože máme zkušenosti, že se to jako realizuje různým způsobem, ta aktivita. Rozumím tomu dotazu. Ona de facto ta aktivita teď více jako definuje, co se rozumí kontaktním místem pro bydlení. To je jedna věc. Z hlediska toho, jestli předpokládáme metodicky upravovat ještě nad rámec toho, co bude součástí té výzvy, tak tady bych řekla, že opět náš rezort počítá s tím, že bude systémový projekt pro oblast sociálního bydlení. A pokud to vyplyne tady tato potřeba, že je zapotřebí i tady toto upravit, tak předpokládám, že se tomu budou kolegové a kolegyně v rámci tohoto projektu věnovat. Tady toto přece jenom jako nespadá na řídící orgán, je to věcná záležitost, ale kolegyně a kolegové se tomu velice věnují a ten systémový projekt bude pokračovat a některým těm nástrojům a zejména jejich pilotnímu ověření se chce dále věnovat. A tady toto, pokud se nemýlím, je a bude součástí toho nového projektu na sociální bydlení. Ta jako definování toho nástroje, co se rozumí tím jednotným kontaktním místem pro bydlení. Děkuji. Dámy a pánové, ano, prosím tady do prostřed sálu pro paní mikrofon. Posíláme jako štafetový kolík. Děkuji. Doufujeme se nesmí. Den, Jana Pánková, město Most. Já se chci zeptat ještě k tomu návrhu realizace projektu, jestli je definovaná nějakého podoba, jestli na to bude nějaký formulář a případně, jestli už je teď někde k dispozici. A druhý dotaz, chci se zeptat na to financování, vzdělávání a supervize týmu. To znamená, že tyhle náklady můžeme dát taky do rozpočtu, myslím, do přímých nákladů, ne do paušálu. Děkuji. Tak návrh realizace projektu, který bude pro konzultaci, bude zase přílohou k výzvě, takže v tuto chvíli, jak už jsem uváděla, výzva zatím není projednaná, schválená, takže ho nikde nenaleznete. Není nikde vyvěšen na webových stránkách, ale bude k dispozici vlastně ode dne zveřejnění té výzvy. Takže z toho vyplývá, ano, je šablona, která má danou strukturu. Z hlediska toho návrhu víceméně zase se vychází, pokud znáte obdobnou šablonu z výzvy číslo 108, takže několik částí. Cílová skupina, popis, byty, získávání, zajištění realizačního týmu. Nově tam je i část, která se věnuje synergii, to znamená, že pokud se předpokládá realizace vícero projektů v rámci jednoho území ze strany vícero žadatelů, nebo pokud obec nebo jakýkoliv jiný žadatel chce včas se realizovat vícero žádostí, tak je tomu taky věnovaná speciální část v rámci toho návrhu projektu. Pak je tam část, která je věnovaná té udržitelnosti, co jsem zmiňovala, jak se předpokládá řešit. A pak je tam část ještě v případě obcí, které spolupracují s agenturou pro sociální začleňování. Takže tady zase, pokud tomu tak je, tak žadatel uvede, zda ta spolupráce je a z čeho vychází. To znamená, jak zda existuje plán sociálního začleňování a zda a jak tento plán vlastně řeší problematiku sociálního bydlení. Tak to je ten návrh. K to vzdělávání, tak tady se pak ve výzvě dočtete, že vlastně ty náklady výdaje na to vzdělávání jsou součástí toho paušálu. Ono to plyne z té metody vykazování výdajů, kdy vlastně v tom rozpočtu, v těch přímých osobních nákladech jsou pouze ty pracovní pozice v rámci realizačního týmu.
Nemusí tam být pouze pozice na plné úvazky, lze tam i na DPPDPČ, ale jsou přímo vymezeny a pokud jde o to vzdělávání, tak žadatel má povinnost vlastně začlenit samostatnou aktivitu, která se bude věnovat tomu vzdělávání a případně supervizi, ale vlastně veškeré ty výdaje pak jdou z toho paušálu. Zároveň je tady u toho i povinnost, protože pokud někoho vzdělávám, tak mám proškolené osoby, má to vazbu na indikátory, takže je pak nutné zvolit i příslušné indikátory i ve vztahu k této aktivitě to vzdělávání. Takže z paušálu. Děkuji a máme další dotaz, prosím. Já bych se chtěla zeptat na prokázání té komunikace. My máme v plánu realizovat v rámci celého kraje. Jestli musí být prokázána komunikace s každou jednotlivou obcí, kde bychom eventuálně chtěli realizovat, anebo jestli to lze nahradit přímo to komunikaci s daným krajem? No, tak to vás bohužel zklamu. Tam se opravdu hovoří o obci. Je to vždycky bráno v kontextu té příslušné obce, města, na kterém na jehož území se bude projekt realizovat. Takže jsme úplně jako nepředpokládali, že by projekt nebo jedním projektem byla řešena situace v oblasti bydlení ve vícero městech, ale pokud to nastane, tak bohužel budete muset popsat spolupráci a komunikaci se všemi městy, na jejich území chcete zabydlovat klienty. No, děkujeme za odpověď. Dámy a pánové, tam si dáma upravuje účes jenom. Jo, dobrá. Tak, dámy a pánové, pakliže není žádný dotaz, tak ještě jeden je online, tak bude pravděpodobně tím posledním. Paní Zinčenková se ptá ještě jednou, v jaké výzvě se objeví noclehárny, NDC a azylové domy z OPZ plus výzvy na sociální začleňování vypadly? Tak pokud jde o azylové domy, tak ty se objeví v jiné výzvě. Budeme vyhlašovat výzvu pro kraje, včetně hlavního města Prahy, která bude určena na zajištění dostupnosti některých vybraných sociálních služeb. Bude jich celkem 7 druhů, jsou to zejména služby v oblasti prevence, ale i ambulantní terénní služby v oblasti sociální péče, takže v rámci této výzvy je umožněna podpora i azylových domů a tady to bude trošku odlišné, protože to nepůjde o soutěžní projekty, půjde o krajské projekty, takže pak poskytovatel sociální služby bude žádat o prostředky v rámci zejména dotačních řízení, grantových řízení v rámci toho příslušného kraje. No a noclehárny, domy, teď jsem zapomněla to druhý. Ještě NDC a výpadně byty na půl cesty. A domy na půl cesty, tak pro ty domy na půl cesty platí to, co jsem řekla o těch azylových domech, takže ty budou přes ty kraje a nízkoprahová denní centra a noclehárny. Tak naší ambicí není financovat veškeré vlastně sociální služby, na ty jsou určeny dotace ze státního rozpočtu. Takže pokud výzva, jakákoliv výzva soutěžní umožní nebo umožňuje podporu sociální služby, tak je to vždycky v kontextu té příslušné cílové skupiny. Takže pokud budu mít výzvu například na pečující osoby, neformální péče, kterou chceme vyhlásit, tak v rámci toho bude možné třeba podporovat službu, odlehčovací službu, případně jiné druhy sociálních služeb, ale ta podpora jako obecně necílí na provoz té sociální služby, je to vždy z hlediska nějakého jako rozvoje nebo věnování se nějaké specifické cílové skupině lidí. Takže obecně jako nelze vyloučit například i nízkoprahové denní centra, ale vždy je to v nějakém kontextu vícero aktivit, které budou zaměřené podporu té příslušné cílové skupiny. Dámy a pánové, děkuji paní Heleně Petrokové. Věřím, že za nás za všechny. Děkuji.